Dobrý, ne? No, dobrý. Vypadáš o 10 let mladší. No právě, ale to dá tu největší fušku. Džíny jsem koupil od jednoho Poláka. Za triko jsem dal o 2 kila víc. Na ušnici mi dala jedna kámoška. A tenisky jsem vyhrál v krabičkách. Dobrý, ne? A co tvoje vejplata? No, já jsem si na to ještě půjčil, víš.